Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 2, nadepsanou A2, a začneme prvním cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání. Máte? Můžeme společně? Tak jdeme na to. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než šest, vybarvy žlutě. Opět zadání, které vlastně obsahuje dvě úlohy. Nejdříve všechny příklady vypočítat a potom se zaměřit na výsledky. Ty budou v rámečcích zjistit, které jsou větší než 6 a ty vybarvit žlutě. Že už jsme to dělali? Ano, dělali na předchozí stránce. Pozor, ale tam jsme žlutě označovali výsledky příkladů, které byly menší než 6. Tak pozor, abyste to nespletli. No a protože to jsou příklady na sčítání a očítání do 10 a to zvládáte, tak se do toho puste samostatně. Přerušte video, vyřešte obě části zadání a až to budete mít hotové, tak se k videu vraťte a porovnáme si svá řešení. Tak prosím. Výborně, obě dvě části zadání máte hotové. I to žluté, ano? Bezva. Takže prosím já vždycky tady označím příklad, který se zde zvětší a řeknu ho ze začátku a vy řekněte výsledek, já ho tam doplním a po potom půjdeme na další příklad. 2 plus 8, 10, 6 minus 4, 2, 7 plus 2, 9, 4 minus 2. 2. 8 plus 1. 9. Že spěchám. No, teď to jsou příklady jenom do deseti. To by mělo lítat. Jdem dál. 9 minus 3. 6. 2 plus 7. 9. 0 plus 1. 1. Sedm minus pět, dvě, osm minus pět, tři. Tak, teďka jenom budu ukazovat příklady. A vy výsledek. Sedm, tři, pět, osm. A nyní nebudu říkat ani výsledek, jenom jak to uslyším toho prvního, tak to tam napíšu. Mhm. vám to? Fajn. Tak, že jste hotový. Ne, ne, žádné ještě řešení. To máme jenom první část. Počítej. Výsledky příkladů. Tady Větší než 6. Tak co je větší než 6? Tady máme šestku. A co je větší než 6, je pravo od šestky. Tak jasný? Tak tohle byla taková nápověda. No a nyní. V prvním sloupečku. Co mám zamalovat? Odhora. 10, 9, 9. Druhý sloupeček zamalovat. Druhý sloupeček. Šestku ne. Větší než šest. To by bylo rovno. Ale devítku ano. Tak. Třetí sloupeček. Tady si myslím, že toho je víc. Tak. A čtvrtý sloupeček. Tak. Teď se můžeme podívat na to řešení. Tak. Výsledky zeleně a tady nám nic nechybí. Výborně, tak první cvičení je za námi.